Zdravím lidi, já jsem Klasu dalších Bed Wars na Hypixelu a budu teď hrát normálně zase Bed Wars sola, ale co se stalo, že zlevnili za prvý TNT, čekal, ale za druhý, což je na nic, tak zmenšili jejich radius výbuchu, jako docela dost drsně změnili radius jejich výbuchu, takže výbuchu maximálně jednu vrstvu bloku, takže to je úplně na nic, protože TNT byly strašně OP item a no pravda, že to bylo až moc OP, ale vzhledem k tomu, že to plno lidí nepoužívalo a já jsem byl jeden z těch, kdo to používal, nebo jakože plno špatných lidí to nepoužívalo, většinou takový ty lepší hráči to používali, tak to prostě nerfli, docela dost drsně, aspoň to teda zlevnili, ale i tak je to na něco to takhle nerfli a teď skočím dolů, protože už stejně nemá bloky a potom jsem do tam toho pána žlutýho. Nějak obestavuje svoji postel, tak si klidně koupím rovnou je to TNTčko, má stejně slabou versu, takže to je celkem jedno. Tak, tady to mám a hromadu bloků. Tak. Já už staví cestu, což je super, protože aspoň ji nebudu muset stavět já. Tak. Teď bych ho schodil. Tak ho neschodím, on stejně utíká. Já se takhle nad něj nablokuju. Jo, dobře on. Právě zkušel dovedu, takže ani nebudu si plýtvat tu týnětíčko. Tak se k němu prostě dostanu. A rovně budu moci teď tomu zelenému, protože to tak vypadá, že se taky staví. Tak teď to ještě zabiju normálně. Tak, kritikál a teď ten zelený, toho se taky teď bojím, protože když se tak rychle přibližoval, tak se rychle byl schopný přibližovat i ke mně. Já teď potřebuju, aby šel za mnou, protože nechce, aby z něčeho mě postel. A nebo já prostě ho takhle sundám. Jo, to je asi nejideálnější nápad. Sundám ho, vezmu si tady suroviny. Ty normálně hodím hezky do čestky a půjdu do něj. Půjdu do něj, ke mně se nikdo nestaví, což je super. A on snad nemá nějak dobře opevněnou postel. Takže to, no tak má docela dobře opevněnou postel, ale myslím, že by toto jedno týdeníčko mělo zvládnout, i když je to teď nerflí. Tak. On teď určitě bude chtít jít nahoru, přesně takhle. Já si takhle jenom stoupnu. Já přemýšlím, jak to teď udělám, já to tam prostě sem takhle hodím. To vybouchne. A zničím ho, a z čeho bych ho mohl zabít, jestli se mu to podaří. Jo, zabil jsem ho dobře, právě jsem sundal dva týmy. Právě jsem sundal a totálně zeliminoval dva týmy, což je určitě super. Takže by to takhle mohlo i pokračovat dál, ale jsou to jediný týmy, které jsou dole. Takže musím celkem docela dost pokračovat, abych vyhrál. A snad tam nikdo nejde do mě. A snad moc lidí nejde na mid, protože když by byli na midu, tak by měli značnou výhodu proti mě, protože já moc výhodu teda nemám, když tady zabijím týmy. Maximálně, že mě nikdo nebude otravovat, ale. Jo, oni se, co se koukám, tak fakt šli na mid a jsou normálně na midu, no. Tak já takhle vyspeedbridžuju. A spadnu dolů. To jsem tak sakra, zase jsem failnul při speedbridžování, ale už je to pomalu učím, už je v tom prostě zlepšuju. Takže bych se mohl být fakt jednou dobrý prostě nějakým způsobem průměrný nebo něco. Tak, já si nakoupím vlnu, možná meč bych si koupil. A za goldy se normálně koupím TNTčka, dvě se koupím a zbytek hodím do ender čestky. Tak. Tady jsou ještě demody, těch jsem si nevšiml ani moc, že tady vlastně mám. Já jsem se spíš zajímal o eliminaci týmu. Tak a já teď normálně půjdu asi tady tou cestou. Vezmu si všechny ty suroviny a všechno. A dokonce měl bych mít dvě ložiska na diamondy, což je určitě super. Tak. Tady to, jo, to se hodím do čestky. Takhle. A v itemech nechci item shop, chci soul upgrades, kde si koupím. Já si koupím sharpnessy. Suroviny stejně celkem budu mít, protože to. Suroviny nebudu mít, protože mám právě dostupný tři celkový ostrovy. Jo, a co se koukám, tak Grey jsou eliminovaný a White jsou eliminovaný ještě. A ještě k tomu Red. Takže super, aspoň nemusím dělat všechno sám. Tak, tady to se zase uložím. A půjdu asi na modrýho, ještě tady položím těch pár bloků. Který jsem předtím nepoložil, protože jsem špatný speedbridger. Tak, tady tři diamondy. A tady ani nemusím použít TNTčko, pokud se nemýlím. Jo, tady normálně tak zničím.
To si ještě uložím, protože se bojím, že by mě teď třeba mohl zabít, jaký má věc, má jenom Ironový meč, to by mělo být v pohodě. A není asi blbej, že na mě nejde, až není ani blbej, což znamená, že není blbej a což znamená, že mi mohl sundat, když není blbej. Tak asi ještě uložím jeho suroviny, a ona mě jde, ona mě jde, ona mě jde, já tady položím dvě TNTčka, nemůžu tam položit TNTčka, prostě nemůžu položit TNTčka, když už to bylo docela dost daleko od jeho spawnu, no to je jedno. Já mám dost surovin teď, takže si je všechny vyberu. A asi bych si měl opevnit postel a tady toho pána zdržet, protože to se mi nějak nelíbí. Bloky. A fireball. Fireball, nejdřív se tak opevním blokama nějak základně. Zničí to jedno TNTčko, ale tak lepší než nic. No, tak ten pán je marnej. Ten spadl do vejdu. Já si to trošku víc opevním, aby to třeba zničili až dvě TNTčka. Když jsou ty TNT teď takhle slabší, samozřejmě, že by tady to normálně zničilo jedno TNT úplně v pohodě, ale teď když, to je, když jsou ty TNT slabší, tak by to neměl být trošku problém pro TNT. Tak, ještě takhle trošku vysoko, protože tady ta mapa má tu postel úplně na blbý lokaci. Tak jo, tady už jsem zablokovaný takhle blbě. Jo, dejme tomu, takhle by to mohlo snad stačit. No ale došly mi všechny bloky, takže si musím nakoupit nový bloky. A rovnou si koupím i nějakou výbavu na sebe, mám fakt hodně tohohle toho solo upgrades. Já si koupím Iron Forge, nevím proč, na ně to nějak extra nepotřebuji, ale koupím si to. Nějaký bloky. A za ty goldy si koupím normálně tady to. A knockback tečku si koupím a nějaký asi dvě TNTčky by mi měly stačit snad. Když ty TNTčka jsou fakt hodně nerflí, tak nevím, jestli mi to stačí, ale dejme tomu, by to mělo stačit. Tak. A už tady jsou jenom dva, z čehož ten Blue nemá zničenou postel, to jsem mu vlastně zničil, tak ještě by ní neměl zničenou. Právě jsem... Počkejte, já mám blbě nastavený tyhle, ty rychle si to musím přenastavit. Reset, jsem to ještě plně přenastavený, protože jsem zkoušel hrát na Qplay a tam se polívky musí nějakým způsobem rovnat takhle. Tak, toho zničím v pohodě, tomu dám takhle pár hitů, jo, stačí jeden hit. Myslím, že se ani nevybírá tady ty suroviny, protože ho to nějak nezajímá. A teď akorát zničit toho Pink Guye. Takový boss fight proti Pink Guyovi. Já si tady koupím Ironový meč, abych něco měl. A můžu ještě dvě TNTčka. Tak proč je nekoupit? Tak. A teď musím takhle nahoru, protože jsem to takhle krásně vystavěl. Jo, a ten je přímo tamhle. Ten je přímo tamhle. A asi se připravuje na mě, takže... Takže bych na něj měl jít, asi předpokládám taky, tady mám 4 diamondy, takhle vyhodím, aby je když tak nezískal von. Jo. Tak asi když tak přehodím na trojku. To si děláš srandu, že dostávám větší knockback, než dostává von, tyjo. No proto. Ale teď fakt docela dost drsně umírám a nevím, jestli to budu schopný to dát, já se musím stáhnout, tak si ještě vezmu tady ty diamondy, jo. A odpalil bych mu cestu na mid. Protože to on tady to není jeho home. Sakra, co si děláš ze mě srandu. To se mi děláš srandu, že to není jeho home. Proč, sakra? To není jeho home, to je vej home, proč jsem na něj šel, proč jsem takový idiot? Proč? Ach jo, mohl bych mít dost dobrý suroviny, hodně diamondů, ale ne. Já prostě budu takovýhle idiot a udělám takovouhle kravinu. No. Tak, co udělám? On teď půjde určitě na mě. Kde ho vidím? On jde možná na emeraldy, počkej, když má postel. Jo, tady je ten bílý a tamhle je von, takže tam musí jít normálně přes mě, protože jinak bych musel stavit hodně dlouhý bridge. Takže stačí mi dvě TNTčka. Dvě TNTčka, koupím si knockback tyčku. Koupím si hromadu bloků. Koupím si dvě firebally, si koupím. A dvě jabka. Tak, to by mělo stačit snad. Snad by mělo stačit a... Normálně na ní zase půjdu. A tentokrát na tu správnou postel. Tak. Jo, tady je další hromada těch diamondů, tak zase vyhodím. Tak to potom vezmu, kdybych ještě jednou chcípl. Což je dost možný, že bych chcípnul, protože bych nechcípnul. A teď nevím, kde je. To, jo, už ho vidím, kde je, super, aspoň u sebe. Tak to zase vynubím. A shodím ho takhle. Tak, a takhle to odbombím. Takhle se skovám. Jo, dobrý, ono už to celý odbombilo naštěstí. Dobrý, tak už to je v pohodě. Už to je v pohodě, už nemá šanci proti mě. GG!
Tak, to bylo všechno z toho videa, mám krásných 7 killů, z čehož jsem sundal 3-4 týmy. Takže doufám, že se vám to líbilo, když tak dejte lajky, komentáře, ahoj!